Teď bychom se ještě podívali na problematiku způsob úhrady. Už velice brzo se podíváme přímo do účtu, budeme se zabývat takovýma více, takovýma asi pro vás zajímavějšíma věcma, jak se třeba ty reklamy řadí, co všechno v tom účtu najdeme a tak podobně, ale musíme si opravdu, tady je nutné si vysvětlit ty různé ty věci kolem, jako právě to Google Analytics, způsob úhrady a podobně, aby jsme byli na ten účet opravdu připraveni. Takže pojďme to rychle udělat, tak se můžeme pustit už právě do studování toho AdWords účtu té administrace. Takže pojďme na to. Teď se budeme bavit teda o způsobu úhrady. Co to znamená? No tak, když máte AdWords reklamy, tak vám pochopitelně vznikají nějaký náklady. To znamená, musíte za ty AdWords reklamy nějakým způsobem platit. My jsme si říkali, že často ty náklady, nebo nejčastěji ty náklady vznikají, když uživatel nebo nějaký zákazník potenciální klikne na vaši reklamu, tak vám za ten proklik vzniknou nějaké náklady. To znamená, určitě tam musí být nějaké způsoby úhrady, jak ty náklady budete platit. My tady máme takové tři základní typy. Pojďme na to. Takže první je manuální platba. Manuální platba znamená, představte si to úplně jednoduše, můžete si ho představit jako mobilní telefon, kde prostě máte kredit. To znamená, dobiju si mobilní telefon třeba kreditem 500 a podle toho, jak SMSkuju, volám a tak dále, tak se mi z těch 500, který už tam mám přednabitý, strhávají ty jednotlivé částky za ty SMSky, za to volání a podobně. Tady to funguje stejně. To znamená, je to forma kreditu a je to platba před vznikem nákladu. To znamená, musíte mít ten AdWords účet, který si tady nakreslíme, tak my si ho v podstatě nabijeme nějakou částkou, to znamená, nabijeme si ho například 1000 korun, to nabijeme a potom vytvoříme v tom účtu ty reklamy a ty reklamy, jak se zobrazují tak a lidi na ně klikají, tak z těch 1000 korun se ty peníze strhávají. A těch 1000 korun tím pádem ten nabitý kredit klesá. Takže to je jedna možnost. Manuální platba. To znamená, že si ten účet vlastně přednabijeme a platba před vznikem nákladu. To znamená, my tam dáme těch 1000 korun, uděláme tu platbu a potom teprve vznikají ty náklady, kdy se vlastně z těch 1000 korun ty náklady strhávají. To znamená, funguje to opravdu takovým tím principem přednabití toho účtu. Potom máme další možnost, to jsou automatické platby. Automatické platby fungují trochu jinak, jsou to náklady, které vznikají po zobrazení reklam. Jak to funguje? Funguje to tak, že vy si ten účet nemusíte přednabít, ale vy v podstatě platíte až po zobrazení těch reklam. Můžeme říci, že vlastně platíte až po uvozovkách vzniku těch nákladů. A platíte vlastně ve dvou případech. Buď po dosažení fakturačního limitu, který máte stanovený, anebo po 30 dnech. Záleží, co z toho nastane dřív. Jak to funguje? Představte si, že máte nějaký fakturační limit, plácnu 5000 korun. Tak. A teď jsme tady, máme tady úsek 30 dnů. No a teď takhle, tady si nastavíte, založíte si účet, nastavíte reklamy a všechno spustíte. A teď takhle běží první den, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý, čtrnáctý, patnáctý třeba. A tady najednou zjistíte, že to dosáhlo té částky 5000 korun. No a tím pádem dosáhli jste fakturačního limitu, tak tím pádem v tuhletu chvíli musíte těch 5000 korun zaplatit, respektive vystaví se vám faktura. Nebo je druhá možnost, že to bude po 30 dnech. To znamená, fakturační limit je opět 5000 korun, ale tady máme tohle jako první situace, tohle je druhá. A teď zase, fakturační limit je opět 5000 korun, ale teď bude situace, že budete platit po 30 dnech. To znamená, takhle tady zase všechno nastavíte, založíte účet, všechno spustíte a jich plyne první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý den a tak dále. Tady 28, 29, 30. A tady ten 30. den jste dosáhli částky 4800 korun za ty reklamy. To znamená, ty lidi na ty vaše reklamy klikali a tím vám vznikly náklady 4800. Vidíte, že jste nepřekročili fakturační limit, ten je 5000. To znamená, ten fakturační limit byste překročili až někdy tadyhle později. Ale to je jedno, oni vám prostě vystaví za 30 dnů fakturu na 4800 korun. Jinak řečeno, buď teda platíte po dosažení fakturačního limitu, když ten limit teda dosáhnete dřív než za 30 dnů, anebo pokud během 30 dnů toho fakturačního limitu nedosáhnete, tak vám naúčtují tu částku za těch 30 dnů. Tak, to by teda byla problematika
automatických plateb. Všimněte si, že je to opravdu trochu jinak. Nemusíte ten účet nějakým způsobem přednabíjet jako tady. No a potom je tady ještě taková special věc, což je takzvaná měsíční fakturace, která se používá pro takové ty hodně velké inzerenty. Jestli si vzpomínáte, jak jsme se bavili o tom MCC účtu, jak si můžete ty různé účty toho AdWords propojit s MCC účtem, tak vlastně právě agentury často spravují nebo mají prostě MCC účet a tam mají ty účty těch svých různých klientů. A pro tyhle ty větší inzerenty, kteří prostě spravují větší množství těch účtů, ať už je spravují jakkoliv, tak se může používat měsíční fakturace. Je to opravdu takový trochu už special, je to opravdu pro ty velké inzerenty, pro ty velké marketingové agentury, které spravují mnoho účtů těch svých zákazníků a klientů a tam se hraje na takzvanou kreditní hranici. Když se pokusím jenom v rychlosti, abyste měli představu, o co tam jakoby jde, tak jde vlastně o to, že si představte, že máte kreditní hranici třeba 100 000 korun. No a teď to vlastně ta měsíční fakturace znamená, že abyste ji dostali, tak vy musíte splňovat nějaké podmínky. Například musíte být jako firma registrovaná a musíte v podstatě taky dokázat to, že jste nějakým způsobem solventní nebo že jste prostě spolehlivý. To znamená, oni vemou vašich posledních 12 měsíců a 3 z těch posledních 12 měsíců, tak tam musí být útrata za každý ten měsíc alespoň 100 000 korun. To znamená, pokud tohle je splněný, tak vám můžou dát měsíční fakturaci, respektive nastavit kreditní hranici. To znamená, musíte už opravdu splňovat nějaké přísnější požadavky a Google si vás pochopitelně velice dobře prověří. No a tady jde o to, že pokud ta kreditní hranice bude třeba 100 000 korun, může být i jiná pochopitelně, tak to znamená, že pokud já si založím účet, teď mi začnou vznikat nějaký náklady, protože lidi mi klikají na ty moje reklamy, no a tak tím pádem ty náklady se načítají. A jakmile ty náklady třeba dosáhnou 50 tisíc, jak říkám, jo, ještě je to v klidu, ještě nejsem na hranici 100 tisíc, tak můžu pokračovat dál. Ale ještě jsem nic nezaplatil, nic, žádný účet jsem nedobíjel a jakmile to dosáhne, nebo začne se to přibližovat k kreditní hranice 100 tisíc, tak už si říkám, no jo, já už budu muset zaplatit, no a provedu nějakou platbu. To znamená, jakmile zjednodušeně řečeno dosáhnu těch 100 tisíc, tak je to nějaká ta částka, kterou mi Google toleruje, že těch 100 tisíc jsem nemusel platit žádným způsobem dopředu, ale teď ty náklady teprve dosáhly těch 100 tisíc. No a teďkon já prostě už musím zaplatit. Oni mi vystaví fakturu a ta má 30 dnů splatnost. Tak, a to znamená, že tady opravdu je stanovená nějaká hranice a když se té hranici budete blížit, tak už opravdu budete muset ty peníze zaplatit. Všimněte si, že tady je to opravdu dělaný trochu v tom smyslu, jako kdyby vám Google ty peníze půjčoval. To znamená, že vám začnou vznikat ty jednotlivé dny náklady a najednou, prostě když se ty náklady začnou blížit nějaký hranici, která je prostě stanovená, tak prostě už musíte zaplatit. To znamená, tady víceméně je to opravdu takový princip půjčování peněz od Google, že vám vlastně dopředu půjčí těch 100 000, vy je můžete nějakým způsobem proinvestovat v těch reklamách, ale pak je musíte zaplatit, když se blížíte té hranici. Ale tohle je opravdu taková specialitka pro ty větší inzerenty. No a potom, to znamená, asi nejčastější způsoby je opravdu to Ačko, Bčko. A potom ještě, tohle to byly způsoby úhrady, teď ještě jenom řekneme způsoby platby. Způsob úhrady je to, jakým způsobem platíte za ty náklady a způsob platby, jakým způsobem potom už konkrétně ty platby provádíte, to znamená jakým nástrojem. Způsob platby je teda nástroj. To znamená nejčastěji jsou to případy toho, že používáte bankovní převod. To znamená, ať už třeba tady, prostě vezmete peníze, tady když si to potřebujete přednabít, tak tam ty peníze pošlete bankovním převodem, tady taky můžete platit bankovním převodem, tady taky. No a nebo když nebudete chtít platit bankovním převodem, tak taky můžete zadávat například kreditní kartu. Znamená třeba tady u toho předplaceného, tam prostě zadám kreditní kartu a nebo respektive takhle, kreditní karta většinou se třeba používá i na ty automatické platby. To znamená, můžete tam prostě zadat číslo karty a ono vám to potom z toho bude už automaticky strhávat. Ale ty možnosti jsou tam různý, ale opravdu použít bankovní převod anebo kreditní kartu je
takový asi, řekněme, nejčastější způsob té platby, respektive jsou to ty nejčastější nástroje, které se používají.